Dobrý sváteční večer, vážení přátelé. Je pondělí, druhý svátek vánoční, tedy Štěpána, a já jsem se rozmýšlel, zdali v pondělí, tedy dnes, o druhém vánočním svátku, zařadit do vysílání pravidelný pondělní pořad nad dopisy posluchačů s interakcí, anebo nechat něco vánočního. Nakonec jsem se rozhodl, že uvedu tento pořad nad dopisy posluchačů s interakcí, a to z jednoho hlavního důvodu. Je to poslední pořad v letošním roce 2022. A já bych chtěl trošičku spolu s vámi bilancovat. Po celý rok, po celý tento rok, stejně jako roky předešlé, jsem se v pondělí s výjimkami, když jsem měl nějakého hosta, který jindy nemohl, se s vámi vždycky setkával každé pondělí, kde jsme společně řešili problémy, které nás potkávaly. Jaký byl tento rok? Nebyl dobrý. Zatímco rok předešlý, tedy rok 2021, se vyznačoval od roku 20 šílenstvím covidovým, tak přece jenom se žilo poněkud lépe. Rok 21 začal už v únoru napadením v podstatě Ruska Ukrajiny. A všechno se změnilo. Najednou to, co se smělo říkat, tak se říkat nesmělo. Najednou myšlenky, které se dřív mohly pronášet veřejně, tak tentokrát od tohoto data byly pomalu prohlášeny za svatokrádež, trestný čin a pomalu zločin hodný k trestu smrti. Změnilo se všechno. Zásluhou tohoto, v podstatě válečného konfliktu, který, který Rusové sami nazývají speciální operace k denacifikaci a demilitarizaci Ukrajiny, tak to nic jiného než válka není. Tak se svět změnil. Už nebude nikdy stejný. Už nikdy nebudeme mít stejné vztahy s Ruskou federací, protože nám to něž naši vládcové nedovolí a jejich loutkovodič jim to nedovolí. Změnil se tento rok i z hlediska státu vůči svým občanům. V roce 21, když byl premiérem Andrej Babiš, a toho nechci nějak omlouvat, tak přece jenom lidé mohli používat beztrestně české ústavy, ustanovení článků lidských práv a svobod, o svobodě slova. To vše přestalo v roce 2022 platit. A tak se stalo, že my jsme dostali 22. prosince jako dárek vánoční od našeho státu do datové schránky Spolku Svobodné rádio předvolání k hlavnímu líčení Spolku Svobodného rádia mě, Jozefa Skály, a Jiřího Václavíka, tedy Šifrína, kteří jsme obžalovaní ze tří trestných činů popírání genocidy a já ještě. Hezký dárek, co? Takže 1. února ve 13 hodin na ovocném trhu někde v Praze, to ještě řeknu přesně, já si to nepamatuju. protože jsem si to ne, nevzal sebou, ten papír, se bude konat to přelíčení s námi. A to se nedělo v roce loňském. To se dělo až letos, po loňských podzimních říjnových volbách, kdy se k moci dostala tato pětikolka, která dělá, která se chová naprosto proti lidově, naprosto proti, proti zájmům lidí, zájmům státu, která se snaží... Zadupat do země veškeré myšlenky, svobodné myšlenky, veškeré obyčejné názory lidí, které nesouhlasí, jsou nesouhlasné ty názory s tím, co tahle ta loutková vláda americké ambasády a Bruselu, tak která tady na nás provádí. Je to nejhorší vláda, v historii Československá a České republiky. Je to nejhorší vláda v celé Evropské unii a to šílenství, válečné šílenství, začaté covidovým šílenstvím, má největší dopad právě na Českou republiku. Já se obávám, že rok, který nás čeká, takže bude naprosto rozhodující. Buď přežijeme. <koh> A to tak, že jakýmkoliv způsobem se zbavíme této vlády. Nejlépe by bylo zvolením, a k tomu se ještě dostanu prezidenta republiky Jaroslava Vaštu, který jasně říkal, že by využil svých pravomocí jako prezident onoho článku 6 nějakýho a odvolal by tuto vládu, což prezident Zeman nikdy neudělá. A co, teď se vrátím k tomu, co nás tedy čeká. Já jsem tady už kolikrát prohlásil, že v případě, kdyby nedej Bůh se Jaroslav Bašta, jediný vlastenecký kandidát, jediný kandidát s čistým štítem, morálním čistým štítem, který se nezašpinil minulým režimem, který se nezašpinil ničím, za což by se musel stydět, tak pokud by se nedostal do druhého kola, takže by bylo lepší volit menší zlo, kterým by byl Babiš. Já jsem o tom přemýšlel velmi a velmi. A pak jsem si nakonec došel k názoru jednomu. Vážení přátelé, za Babiše bylo opravdu líp. To je bez diskuze. Ale byl to právě Babiš, kdo souhlasil s těmi nesmyslnými opatřeními proti covidu, který byl naprostým nesmyslem, protože teďka v současné době covid neřádí, místo toho řádí viroza, která tedy nebyla v loni, před loni. Je tam nějaký virus RS a je to pěkný svinstvo, protože mě už to drží 14 dní. 14 dní se nemůžu i přes léky zbavit kašle a rýmy. 14 dní se nemohu zbavit bolestí hlavy a 14 dní špatně spím, protože mě v noci kašel budí. Je to právě tento RS virus. A říkám znova, po konzultacích s lékaři, to není covid. Je to virus. <kly> Proto se taky omlouvám, protože když hovořím, tak se mi mnohdy se rozkašlu, takže za to se omlouvám, že se s tím se nedá nic zkrátka dělat. Mnozí říkají, no to je z toho kouření. Je to možné, ale 14 dní nekouřím protože mi to nechutná. Ne, že bych nechtěl, nebo že bych šel do sebe. Prostě nemám na tu cigaretu 14 dní chuť. Vůbec. A doufám, že až se tohle toho viru zbavím, takže už mi ta chuť nepřijde. Že už si zvyknu na to. A to hlavně kvůli tomu, aby člověk měl ten dech lepší. No tak, ono mezi náma řečeno, v mých letech je to fakticky zbytečné. Protože po celoživotním kouření už mám ty píce stejně zanešené, takže i kdybych teďka už do konce života nekouřil, tak se nevyčistí. Ale to je jedno. Takže to jenom k tomu. A teď se vrátím k prezidentovi. Tak jsem přemýšlel o tom, o tom, zdali by bylo na místě volit Babiše oproti Pavlovi. Ale pak jsem si uvědomil jednu věc, vážení přátelé. Ono je to naprosto jedno. Pavel je. Aspen Institut, Babiš taky, Nerudová taky. Všichni kandidáti, kromě Bašty, jsou zaháčkovaní v, v tomhletom institutu, který řídí globalisti a jeho členové musí dělat naprosto přesně to, co dostanou nařízený. Každý na své úrovni. Takže v případě, co říkají lidé? Nebudu volit v prvním kole Jaroslava Bašty, aby se náhodou Babiš nedostal do druhého kola. Je to přesně to, co pětikolka potřebuje. Oni z Bašty mají strach. Jaroslav Bašta je člověk, který je jediný ze všech kandidátů, naprosto čistý. A jasně říká dopředu, jak by se jako prezident choval. Podívejme se jenom na, na projev prezidenta Zemana. I v tomto projevu, posledním vánočním projevu před jeho koncem, si neodpustil útoky na ruskou federaci. Nechápu, naprosto nechápu, proč za poslední dva roky on v podstatě zahodil celý svůj život. Já jsem ho sledoval od, od, od 89. roku a ještě dřív 88. roku. Byl to statečný chlap, který říkal pravdu, která se nehodila. Za ty poslední roka půl zahodil všechno, co předtím hlásal a jak se choval. Teď se zařadil přesně na stejnou úroveň jako zrádce Havel. Nevím, proč to dělá, jestli ho někdo vydírá, jestli ho někdo mu vyrožuje životem dcery, nevím. Nevím. To nemůžeme vědět, protože tito lidé se neštítí ničeho, ale na druhou stranu si musíme uvědomit, že se spronevěřil všemu, za co celý život bojoval. Takže nehrozí, že by tento prezident něco na svém závěru udělal pro lidi. To nehrozí. Bude tady volba prezidenta. Prosím pěkně, není pravda, že tím, že by v prvním kole volili všichni vlastenci, lidi, kteří nechtějí válku, kteří chtějí mír, protože já jsem proti jakékoliv válce. Byl jsem proti válce v Afganistánu, v Iráku, v Libii, v Jugoslávii a stejně tak jsem proti válce na Ukrajině. Tak ty, ti lidé, kteří nechtějí ty války, podporu této války, kteří by chtěli, aby se jednalo o míru, tak tito lidé by měli volit Jaroslava Baštu takové množství, aby se dostal do druhého kola. A úplně nejideálnější by bylo, kdyby vyhrál v prvním kole 51%, což je sice utopie, ale bylo by to ideální, protože to je záruka, že by tuto vládu odvolal. Kdyby se stal prezidentem Andrej Babiš, anebo kdokoliv další, ta Danuše Nerudová, která sice má krásné vlastenecké jméno, ale s Janem Nerudou nemá vůbec nic společného, jenom to jméno, tak. To, co všechno na ní vyplynulo, teď, tak já se vůbec divím, že nechodí kanálama a nestydí se. Vůbec se nezdáte kandidatury. No tak ona nemůže, ona tam byla vybraná stejně jako Čaputová. Takže do té volby toho prezidenta jsem změnil názor vážení. Hodně jsem o tom přemýšlel. A pak jsem říkal, já nebudu podporovat menší zlo člen Aspen institutu, který stejně bude muset poslouchat stejně tak jako Pavel Nerudová nebo další. A tak apeluju na všechny, kteří chtějí, aby se Česká republika stále aspoň jmenovala Českou republikou a nestála se kolonií ještě horší než je, tak volte Jardu Baštu. Protože kdyby se ne, nedej bože nedostal, já jsem přesvědčen, že se dostane do druhého kola, ale kdyby se nedostal, tak já osobně bych nemohl, a to říkám po velmi zralé úvaze, nemohl bych volit prezidenta ani z jedné, ani z druhé strany, tedy ani Babiše, ani někoho proti němu. Protože bych stejně volil Aspen Institut a ten volit nebudu. Takže opravdu to je věc, která mě nejvíc teďka zajímá a jsem moc a moc zvědav, jak se český národ projeví. Sklamal, český národ sklamal v říjnu 21. roku tím, že umožnil tuto volbu a umožnil vládu osmičky této koalice, která nemá s demokracií naprosto nic společného. To je totalita jak vyšitá. Sklamal letos na pozim v komunálních a senátních volbách náš národ, protože se vůbec nic nezměnilo. Vypadl sice ze Senátu, protože už nekandidoval jediný skvělý člověk, který tam byl, Jaroslav Doubrava, a na něj tam ale přišly dvě senátorky, které by v podstatě měly navázat na jeho, na jeho práci. <těk> <těk> paní Zvěrte Hamplová a paní Kovářová. Nakolik se jim to podaří, protože Jarda Doubrava byl člověk, který byl velmi zkušeným několikanásobným senátorem a byl opravdu velkou osobností. Nakolik se jim podaří ho nahradit, je otázka. Uvidíme. Nicméně naše tužby a doufání o změně senátu se nenaplnily. Český volič opět zklamal. A já se moc a moc obávám, že stejné zklamání nás bude šekat i letos nebo příští rok v roce 23 při prezidentský volbě. A proto z tohoto místa apeluju na všechny, kteří zaprvé nás dnes poslouchají, i když jsou Vánoční svátky a dávají docela pěkné filmy v televizi, aby šli k volbám prezidentským a aby volili jediného kandidáta, ze kterého má pětikolka ohromný strach. A protože tady nevládne demokracie, ale v podstatě řekl bych media kreatura, vládnou média, tak se o baštovi nemluví. Protože o kom se nemluví v médiích, jako by nebyl. Právě protože z něj mají veliký strach. A lidé si řeknou, my o něm nic nevíme, on je nevýrazný. Není to pravda. Ten, kdo si chce najít, informace, tak si je najde. Jenomže lidé jsou zvyklí ve své valné většině, že jim informace podává mainstream česká televize a, mainstreamové mainstreamový média, ostatní rádio a seznamy různý a i e děsi a takovýhle věci. Na stříbrném tácu přednáší jim to. Oni si neuvědomují, že jim přednáší na tom stříbeném tácu informace, které chce ten mainstream, aby a tenhle ten režim ta vláda, který chce, aby se jim předkládali. Jak to, že se vůbec nehovoří o situaci v Německu? V Německu to, to vře, tam se udělal ten pseudo-puč, úplně, úplně vymýšlený, jenom aby se zastrašili lidi, protože v Německu už to vře, lidi nechtějí tam drahotu, nechtějí tam prosazovat ten nesmyslný zelený úděl, nechtějí tam e, mít... Tolik migrantů, kteří mají všechna práva, na, a zatímco německý občany nemají žádná. U nás se o tom nehovoří. U nás se vůbec nehovoří o faktech, které ani existují. Já jsem se dneska dozvěděl od jednoho známého velmi zajímavou informaci. V rámci toho, a teď poslouchejte pozorně, protože to je velká pravda. Dneska jsme se o tom bavili s jedním známým a měl ohromnou pravdu. Je to velmi vnímavý člověk. On říká, v rámci toho, aby média, ty mainstreamová média, teďka mluvím třeba o seznam zprávách, mohli říct že dávají informace opravdu objektivní, tak tu a tam dají článeček informaci, která tam vydrží minutu. Vydrží na tom hlavní stránce minutu a pak se strať. Pokud je ta informace velmi negativní vůči současnému, současnému establishmentu, současnému režimu, a současnému nahlížení na mezinárodní situaci, tak po té minutě zmizí a neobjeví se už vůbec nikde v žádném archivu a nikde se neobjeví. Pak jsou informace, které jsou sice nesouhlasné se směřováním tohoto státu a politiky státu, které jsou objektivnější a ty jsou tam třeba pět minut. A pak se taky ztratí. Ale jakmile tam zůstane informace dva, tři dny, tak je to lež. Tak je to informace, kterou potřebují dostat do hlav lidí. A protože nikdo z nás nemá čas koukat na ty, na ty internet 24 hodin denně nebo 12 hodin denně, tak velmi málo lidí, to je veliká náhoda, když tam zachytne tu informaci, která tam zůstane třeba minutu a pak se ztratí. Mně se to stalo už několikrát, že jsem tady hovořil o nějakých článcích na seznam zprávách a tak mi psali posluchači, jste něm psali vy, dejte odkaz, dejte odkaz. No jaký odkaz bych tam mohl dát, když tam, když tam už ten článek vůbec není. Takže takhle to, prosím vás, funguje. Tak, je to tady vypadl internet. Tam všechny ty, kteří poslouchali a nevím, jestli jste slyšeli to, co jsem říkal, hovořil jsem o prezidentské volbě a to, že jsem změnil názor. Já jsem tady říkal, a já to zopakuju, ono, opakování matka moudrosti, nevím, jestli jste to slyšeli, protože jsem nesledoval, jestli ten internet jde nebo nejde. Takže ještě jednou. Já jsem tady kdysi několikrát opakoval, že v případě, kdyby se nedej bože nedostal Jaroslav Bašta do druhého kola, tak že by bylo lepší volit Babiše jako menší zlo. Ale pak jsem si uvědomil jednu věc, že jsem tady říkal nesmysle. Vždyť Andrej Babiš je stejný aspeňák jako Petr Pavel, jako Nerudová, jako všichni ostatní, co tam jsou. Vždyť my bychom volili stejného aspeň. Aspeňáka dělal bys naprosto stejně všechno to, co by dělal ten Pavel nebo Nerudova. Má, je pravda, že Babiš má jednu, jednu z, řekl bych, odlišnou, odlišný pohled v něčem. Babiš by potřeboval, aby lidé měli peníze. On nepotřebuje, aby byli totálně zničení a přišli v obyty a v baráky a, a, drželi, celý bídu s nouzí. Protože má potravinářské impérium Agrofert, a ten Agrofert, musíme si uvědomit, že ten Agrofert je skoro v každé vesnici. Už jenom tím, že tam má nakoupené pole. Že tam pro něj pracují zemědělci. Mají smlouvy s Agrofertem na pěstování. A Babiš potřebuje, aby lidé kupovali potraviny. Čím víc, tím víc bude vydělávat tak on proto lavíroval mezi tím, aby se tady lidi měli jakž takž dobře a tím, co chtěla Evropská unie. Otázkou je, kolik, nakolik ho ovládají, nakolik ho držejí pod krkem, ale on by to vedl, i když seba pomalají, stejně tam, kam by to vedl ten druhý. A tak jsem o tom přemýšlel a říkal jsem si, nemá smysl. A osobně, já říkám každý, ať se rozhodne podle svého vědomí a svědomí. Já osobně budu volit v prvním i v druhém kole Jaroslava Vaštu, protože jsem přesvědčen, že se do druhého kola dostane. Pokud by se nedostal nějakým podvodem, nebo to, protože nevěřím, že by se tady nedělali podvody, protože se dělají všude ve volbách, stejně tak, jako se dělali v 21. roce ve sněmovních volbách, tak já osobně ve druhém kole, kdyby tam byl kdokoliv z těch Kandidátů pětikolky, tak bych k volbám nešel. Já nemůžu dát hlas členu Aspen Institutu, protože Aspen Institut je tady od toho, aby ničil Českou republiku ve prospěch globalizátorů. Takže to je ten rozdíl, který jsem tvrdil, že je lepší volit menší zlo. A dokonce někteří začali uvažovat, že. By neměli volit v prvním kole Baštu, aby se nedej Bože, Babiš nedostal do druhého kola. Vždyť je to úplně jedno, prosím vás. Je to úplně jedno. Já jsem změnil, naprosto změnil názor. Pokud by se do druhého kola nedostal Jaroslav Bašta, tak já k volbám nepůjdu. Je to úplně jedno, jestli bude prezidentem nějaký Slovák, anebo nějaký. nějaký pro proamerický generál, anebo, nebo neskutečně poslušná loutka Čaputová dva, tedy Nerudová. Je to úplně jedno. Takže to jsem chtěl říct a to jsem právě říkal předtím, než ten, ten vypadl ten, ten internet, tak jsem to radši ještě zopakoval. Tak a teď se vrátím k tomu hodnocení tedy toho holandského roku, nebo letošního roku ještě neuplynul, ale je to poslední pořad v letošním roce. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Český národ ve své podstatě není špatný. Je to naprosto stejný povahový rysy má jako jiné národy ve střední Evropě. Ale máme něco navíc. My totiž máme pohodlnost. Říká se tomu mnohdy pejorativně k nedýkový národ. Když se najíme a je nám dobře a na všechno kašleme. Obávám se, že náš knedlíkový národ přestane být knedlíkovým v roce 23 a obávám se toho, že zásluhou naší nekompetentnosti v roce 21 a nekompetentnosti voličů v roce 22 na podzim a obávám se i nekompetentnosti voličů teď v lednu 23, takže se dostaneme do situace, kdy tato pětikolka nás připraví o všechno. Nejenom o peníze, protože nám skončí díky neskutečně drahým elektřinám, energiím, jak plynu, tak který ani nebude možná, tak energii elektrické, kterou vyvážíme, my jsme již máme tolik, že ji vyvážíme a přesto ji máme nejdražší v Evropě a možná i na světě. Takže se zavře spousta fabrik, spousta firm, a odborníci předpokládají, že tady může být i 50% nezaměstnanost. Vážení, umíte si to představit? 50% nezaměstnanost? A teď tady máme 400 až 500 tisíc ukrajinských běženců, kterým dáváme dávky. Jak to všechno ten stát unese? Tak, že odrbe svý vlastní občany o úspory, protože my jsme při v vší bídě, který žijeme, tak jsme ještě strašlivě šetrný, jedni z nejšetrnějších národů v Evropě a máme jedny na, na, osobu máme jednu z nejvyšších, nejvyšších částek naspořených, užetřených vůbec v Evropě, tak tato vláda na, na rozkaz těch za mořem a z Bruselu nás o ty úspory připraví, protože my se budeme samozřejmě bránit přijít o ty nemovitosti. A tak to budeme platit z těch úspor. Až nebudeme ty úspory mít, no tak nám nastoupí exekutoři a seberou to. A já už jsem na Facebooku a na různých sociálních čítích četl několik, několik názorů těch čtenářů a na těch sociálních sítích, těch lidí, co se tam zúčastňují, že kdyby k tomu přišlo a byly by ty daně třeba procento, dvě procenta z tržní ceny, to si nemůže nikdo dovolit, jsou jiných lidí, normálních lidí. Takže by ty nemovizosti radši podpálili, než aby to dali tomu státu, aby to sežral. A právě proto, vážení, se tady tato vláda rozhodla, že postupně tady vycvičí čtyři tisíce ukrajinských vojáků. To nejsou nováčkové to nejsou lidi, kteří by neměli flintu v ruce. Budu se o tom bavit, třeba zítra s panem Jaroslavem Števcem, ale on už to tady říkal. Teď už máme prý vycvičených tisícovku, teď ta přijde druhá tisícovka. A pojďme do historie. Všichni jistě znáte rumburskou smlouvu, spouru. Byl o tom natočený film, vězda zvaná Peliněk, se skvělou Jiřinou Vodalovou, myslím, že tam byla hlavní roli. A tam se zbožili ty vojáci v tom Rumburku, a hned vedle tam byla česká posádka, ale tu na ně neposlali. Protože čeští vojáci by nechtěli střílet do svých kamarádů Čechů, se kterými se znali. A tak tam nechali tu spouru pokračovat chvíli, než tam dopochodovali a do, do, dopravili Maďary a část Rumunů. No a ty samozřejmě do nich začali do těch českých vojáků střílet. A protože se očekává, v roce 23 veliké bouře očekávají, protože lidé nebudou se moc uplatit všechno, co se na ně bude chystá, tak se obávají, že čeští policisté a čeští vojáci by nechtěli střílet do vlastních protestujících lidí. A je tady taková hypotéza, znova opakuju, že to je hypotéza, že právě kvůli tomu se tady cvičí čtyři tisíce vojáků, zabijáků z Ukrajiny. Za naše peníze. Takže budu se o tom bavit, budu se o tom bavit, uh, jak zítra s Jaroslavem Števcem, tak ve čtvrtek s Tomem Kabonou, protože budu chtít, aby se tam SPD snažilo, že z 20 poslanci toho moc nezmůžou, ale snažilo prosadit, aby tam přijela nějaká kontrola, kvůli čemu a na co se školejí ty vojáci ty ukrajinští vojáci tam v té Libavá. Je to v tom vojenském ujezdu Libavá. A dostal jsem maily, že jsou tam slyšet o lidí, co tam bydlejí blízko, že jsou tam slyšet střelba v dávkách. To znamená, že to nejsou žádní, žádní malí, žádní myslivci nebo něco takového. Jsou to, jsou to normální vojáci. Takže o tom se budu bavit, chtít bavit s, s jistou mimo kamorou ve čtvrtek. Tak, vážení přátelé, já se podívám, jestli nám tady přišel někdy nějaký, nějaký, tady mi přišel jeden, jeden e, mail, tak já ho přečtu, potom se podívám na další, ale můžete už i volat, protože já říkám, já jsem e, dnešní témata, kterých jsem chtěl hovořit, vyčerpal. Původně jsem se velmi rozhodoval, protože, že si vůbec budu tento pořad mít dneska. Takže přečtu ten mail, který jsem dneska dostal. Dobrý den, pane Kapale, a klidný zbytek vánočních svátků vám přeji. Píši vám, protože jsem slyšel vaši vánoční promluvu a moc se mi líbila. Již předtím jsem si vás vážil z vašich pořadů, ale touto promluvou jste mě získal. Jste dobrý a moudrý člověk. Ať si o vás říká, kdo chce, co chce, fandím vám a doufám, že v tomto duchu budete vysílat i dále, dokud to půjde. S úctou a pozdravím posluchač Petr. Je tady napsané celé jméno, takže jenom Petr. Takže já panu Petrovi musím poděkovat. Já jsem právě chtěl tou vánoční promluvou včerejší trošičku apelovat na to, co bychom měli všichni dělat, tedy my, kteří máme vnuky nebo děti e, neskutečně masírované ve škole, abychom se jim snažili říkat pravdu, tak jako jsem to dělal po celý život já, se svými dětmi i vnuky. Tak. Jinak tady máme, jinak tady mám spoustu, děkuji všem. Všem našim příznivcům, posluchačům, to je důležité, abych v tomto pořadu řekl, všem děkuju, kteří jste nám přáli, nám, Svobodnému rádiu, přáli k Vánocům a přáli do Nového roku. Na, na některé z těch přání jsme odpověděli, ale věřte, bylo vás hrozně moc a moc a moc vám všem za to děkujeme. Ale nebylo v lidských silách odpovídat na všechno. Ne. Navíc, jak říkám, mě drží ta viroza 14 dní. Soňu a Martina to postihlo teďka, takže ty teď v současné době probí, prožívají ty nejhorší doby s tou virozou. Já už kromě toho, že občas mě přepadne kašel a, a neustále teda mi teče z nosu, tak už je mi v podstatě celkem dobře. A takže opravdu není to, není to v našich silách všem odpovídat. Takže děkujeme všem touto cestou. Děkuji všem, kteří nám poslali, poslali blahopřání. Děkuji moc především paní Kataríně Benké a panu Mirku Suchopárovi. Moc a moc děkuji, protože jsem dostal video před Vánoci paní Benke a pan Suchopár, nazbírali petici se žádostí od, od, o abolici prezidenta Zemana na mě, Josefa Skálu, Jiřího Šifrína nebo Václavíka, kvůli tomu pořadu o Katyni. Oni nazbírali tu petici, bylo tam dost odpisů, a ty archipetiční osobně odvezli oba dva a natočili o tom video, které mi poslali na Pražský hrad do, přímo do kanceláře prezidentské kanceláře na Pražském radě. Takže moc a moc moc děkuju paní Kataríně Benké a panu Mirkovi Suchopárovi, že pro nás, kteří jsme obžalovaní, a máme 1. února hlavní líčení. A jak jsem se dočetl, tak jsme obžalovaní ze tří trestných činů. Tři paragrafy dokonce nám dali. Takže já jsem zvědavý, jestli na tuto petici, která prý byla docela mohutná o abolici, jestli prezident Zeman vyslyší nebo nevyslyší, ale já osobně bych se vsadil, že se na nás vykašle a že nám tu milost nedá, že nás nechá odsoudit. Takže to je pan prezident Zeman. No. Takže těmto dvěma především hodně děkuju, ale i vám, ostatním, kteří jste nám popřáli krásné Vánoce a hodně zdraví do Nového roku. Budeme to štěstí potřebovat. Tak a teď se podívám na to, jestli tam jsou nějaké SMSky. Moc jich tady není, je tady jedna. Takže, vážení přátelé, využijte toho, že máme tento pořád, kdy si můžeme povídat. Protože pak se stává, že jsou tady hosté a vy voláte do pořadu z hosty otázkami, které nejsou k tématu. A ty já výraz vyřazuju. Takže tady to je právě místo pro vás. Tak toho využijte. Takže mám tady jednu SMS-ku zatím. Dobrý večer, pane Kapale. U mě je to stejné jako u vás nedostane se pan Bašta do druhého kola, nepůjdu volit v druhém kole. Nemohu dát svůj hlas někomu z Aspen institutu. Stídila bych se sama před sebou, píše Jana Solomouce. Paní Jano, já jsem k tomuto názoru došel taky. Není to tak dlouho, co jsem říkal v tom pořadu, nebo v tom pořadu nad dopisy, že by bylo dobré volit menší zlo, a to je, a to je ten babiš. Já jsem se potom podíval na ty, v podstatě na ty doporučené Aspen institutu a říkal jsem, že je to prašť jako úhoď. Vždyť ten babiš je jak, os, jak, jak jeden, jak druhý, jak jeden za, za, 20 a druhý za, za taky za 20, tady jsou úplně stejný. A navíc by to byl, ještě ani nebyl Čech. Ono to je teda úplně jedno, protože i když tady by to byli jo, rodu věrný Češi, kdyby tam byly tam tisí pětikolky, no tak by se chovali uh, hůř jak vandalové v Římě. Jo, takže ano, paní ano, já jsem k tomu dospěl taky a ve druhém kole, pokud by se tam nedostal, ale já věřím, že se tam Jaroslav Bašta dostane, tak z uh, nikoho z Aspenicu bych nevolil. A druhá věc ještě. Jaroslav Bašta už někde v televizi prohlásil, že pokud by byl zvolen prezidentem, tak by využil svého práva, daného mu ústavou, a tuto vládu by odvolal. Je to velmi důležité sdělení, protože si musíme uvědomit, že dokud tato vláda bude u moci s tou svou osmičkou, tak tady bude škodit každým dnem strašlivým způsobem České republice a lidem České republice. Pokud by tam byl někdo jiný prezidentem, tak nehrozí, že by tu vládu odvolal. No, bo by, by ji odvolával, lidi by, by to byl jejich člověk. Jaroslav Bašta je ten typ, který se ničeho nebojí a já ho znám, tak to, co slíbil, tak vždycky splnil. A on tady udělal veřejný slib, že pokud by byl prezidentem zvolen, takže by tuto vládu, tuto vlasti zrádnou vládu odvolal. A využil by právě těch svých ústavních práv. Už jenom proto je potřeba to říkat všem, aby, byl, aby ho lidi volili, protože pokud by se tam opravdu stal prezidentem kdokoliv jiný, no tak nás do konce toho volebního období tahle vláda totálně zničí. Tak další tady, další tady nemáme, další dotazy tady nejsou, telefonáty. Telefon je zapnutý, taky tady není žádný telefonát. Já se podívám na, na další nějaký SMSky. Tady jsem dostal, tady jsem dostal mail, kde mi píší, jestli si lidi myslejí, že skončili ty hrátky s tím covidem, takže se mílí, protože, a my už jsme tady o tom taky hovořili, VHO s tím těm se nechce, těm se nechce nechce se jim v podstatě ta moc, kterou získali tím covidem, těm tí šílenství, tak se jim nechce jakoby ztrácet. No a takže uvažují o tom, že kdo nebude mít covid pas, tak v podstatě nebude moc cestovat. Jo? Takže to samozřejmě znamená další, další přitvrzení a omezení lidských práv. Taky. Teďka tady zvoní telefon, on teda nezvoní, on tady jenom píp, svítí, takže já ho vemu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Šťastná, dobrý večer, pane Kapele. Na začátku vám přeji pevné zdraví a štěstí do nového roku. Ale asi, co tak budu mluvit, se vám nebude líbit, ale řeknu svůj názor. K prezidentským volbám nejdu, protože není pro mě žádný vhodný kandidát. A tyto volby stejně jsou už tak cínknuté, že jak americké, takže ten už bohužel je dán výsledek dopředu, kdo je prezidentem. Takže už v se způsobem máme daného prezidenta. Ale jsem trochu i naštvaná na SPD, na Okamuru. Já nic nemám proti panu Baštovi, akorát, že je. Už starý člověk, který je tenký jak laktusový papírek, on kdyby vyhrál volby, tak stejně máme předčasné volby, protože ho by to zničilo, jo, ti eh, dravci by ho sežrali. A to, že nez, eh, SPD, Kamorá nezvolili kolem 60-letého diplomata, vlastence, který má čistou minulost, um, uh, tak eh, jsem trošku na to naštvaná. Koho, koho, uh, má, jasný, koho máte na mysli? na OKAMUR, na SPD, ne, že Ne, ne, koho že... nezvolili 60. letého? Já nevím. Jsou tam určitě lidi, kteří jsou, já neznám ty lidi, ale určitě jsou tam lidi taky čestní, takový vlastenci, takový diplomaté, aby měli ještě pevné zdraví a ne, aby se člověk bál, že ten člověk za chvilku, že ho to zmáhá tak, že prostě jde, půjde o zdraví. Já se já vás paní Šťastná ná... zeptám, prosím vás. No. No. Vy znáte Jaroslava Baštu osobně. Hovořil ne, jste s ním ne. někdy. Jak Byla můžete, jak můžete říct, mm -hmm. že, oh, že by ho to zmoáhalo? Jak Víte, můžete, z ho neznáte? Ten člověk uh, je pevný jako skála. Pane Kapale, sám se v minulém tom pořadu, protože vás poslouchám, říkal taky sám, že prostě to stáří tam je a že prostě je, že vlastně ho přemluvili k tomu, aby tam šel. Takže svým způsobem, já jsem byla na demonstraci v Ostravě, ano, je to starý, starší člověk a pět let je dlouhá doba. Já se nechci dívat zrovna znova na prezidenta, jak na Zemana, že prostě se člověk bude dívat na člověka na, vozíčku a tak dále. Neříkám, že skončí, ale ti travci ho sežerou. Je, tady jde o myšlenku, o celkový ten princip proč se volí, proč se dávají lidi starší kolem 70. -ky? Proč se nedávají? Já už i tak jsem byla přiznice pana Skály a sama jsem říkala, že už tak to je starý, starý člověk na volbu na 5 let, 75 let, bude mít, kdyby, měl, kdyby se stal prezidentem a končil. A že proč se nevolí, že by tam měli být hranici těch 60-65 maximálně. Je to těžká úloha, je, je, to velmi vyčerpávající úloha být prezidentem. Tak si myslím, že SPD v tom udělá chybu a mám v tom podezření, že oni počítají s tím, že prostě se nestane bašta prezidentem. A taky mám pocit, jak se tady naznačoval několikrát a co v, člověk si domyslí, že jim stačí těch 14% SPD, že víc nechce. Proto říkám, že nepůjdu k volbám a když tak půjdu, tak tam hodím jako neplatný hlas, jako, že volit, protože pro mě je nikdo nevolitelný. Pan Skala, který by se tam měl dostat, tak bohužel tam nedol, neměl dostatek hlasů, stejnak už ty, ty hlasy jsou, jak jsou manipulované při sčítání. Vy to už je tak bíjící do, ok, do se, oka všechno. Tak vy jste mluvila hodně dlouho. Já ano, jsem, pardon. Já jsem, to, já jsem vás nechal, tak teďka se zeptám. Vy určitě posloucháte pana VK, že? Koho? Pana VK. A nebo čtete ironet a podobné věci, protože máte naprosto, naprosto stejné myšlenky. Já nevím, kdo jo. to je, pan Kdo to je? No, to je člověk, který říká, aby se nechodilo k volbám, že to je stejně všechno daný. Přesně to, co říkáte vy. Ne, ne, to jo. je můj názor. Ne, ne, to je můj názor. Já jsem to měla od samého začátku, když jsem viděla ty kandidáty, když se SPD uh, vyhlasil Baštu, tak to jsem přesně viděla, která běje. Tak já vám, řeknu, jsi... já vám, řeknu, já vám řeknu jenom jednu věc. Na rozdíl od vás, já znám Jardu Baštu hodně dlouho. Nejde o to, že nechte mě chvilku, prosím vás, domluvit. Víte, největší neúcta člověka k druhému je, když se mu neustále skáče do řeči. Tohle to je výsada většinou žen, které nenechají člověka domluvit. Mě to hrozně vadí. Já se vás nechal mm -hmm. hovořit, jak jste dlouho chtěla. Kdybych vás nechal, tak budete hovořit do poločasu. Ne, tak nebudu. teďka mě jas... nechte mluvit. Já znám pana Baštu osobně, vím, jak na tom je zdravotně, vím, jaký má elán a vím ze zkušenosti a z historie, že lidé jeho věku jsou velmi výkonní a navíc nemají už žádné postraní úmysly. Je to vaše právo a volba. Nemusíte jít volit. Ale až tam bude někdo z té pětikolky a budete mít problémy s těmi zvýšenými daněmi za nemovitosti, se zvýšenou cenou elektriky až o 60-80 pak si řekněte, tleskám si. Já jsem nebyla volit, já jsem si zachovala čistou. Tvář a čistý svědomí, protože ne, ne, nebudu, nevím, volit, protože nebudu volit starého člověka. Protože ne, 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 nechci zažít člověka na, na vozejčku. Zatleskejte si. Ne, ne, pane kapal, ne, nevnucujte mi tady to. Já jsem říkala svůj názor nehledě který je velmi promýšlený. A za druhé mluvíte o koze a já o voze. Já jsem říkala, že pojď, když tak volit půjdu, ale dám neplatný hlas. To je jedna tak, věc. Tak proč tam vůbec chodíte? A druhá věc, aby ten potom hlas nebyl započtený k tomu, komu nechci být teď Vůbec hlas nebyl nechápete systém prezidentských Ale To se to i říkal Vůbec minulé. nechápete, prosím vás. Tady se nejedná <laughs> o počty hlasů. Kdyby ale tam přišlo dobrou noc vám sej. Já nesnáším, když mi skáče někdo do řeči, říkal jsem to té paní. Takže hold má smůlu. Jinak je to její právo nejít volet. Její, a já nemluvím o tom o voze a o koze, jak to dělá, protože já mluvím o tom, co jsou důsledky. Každý má právo nejít k volbám. Toto si řeklo spousta lidí. Milion 170 tisíc hlasů se ve sněmovních volbách vyhodilo z okna. Tam se ty hlasy vyhazovaly z okna, protože se připočítávají. V letošních volbách, komunálních a senátních, se žádné hlasy nepřepočítávají. Senátní jsou přímé volby, stejně jako přímé volby jsou prezidentské. Tam, jestliže by přišlo 90% lidí k volbám, nebo 80% lidí k volbám, nebo 20%, tak pořád bude záležet na počtu hlasů tomu, kterému kandidátovi ty hlasy, které dostane ten druhý kandidát, tak se nikam nepřipočítávají. Takže je nesmysl chodit k volbám, to říkají lidé, kteří naprosto neznají systém přímé volby, že půjdou k volbám, aby se tam hodil prázdný hlas. Toto jsem udělal já u komunálních voleb, abych zvýšil, abych zvýšil eh, jakoby volební účast. Tam to mělo smysl, protože čím vyšší volební účast, tím vyšší kvórum je potřeba do přístupu, větší počet hlasů je potřeba při do těch jednotlivých zastupitelstev, protože i tam platí 5%. Tak tam to mělo smysl. Ale tady u těch prezidentských voleb Tady, jestliže jeden prezident, kandidát dostane 30% hlasů a druhý 35% hlasů, tak je úplně lhostejné, jestli to dostane ze 100% voličů nebo z 20% voličů. Protože ty hlasy se nikam nepřepočítávají. Takže, jestliže někdo chce jít k volbám, prezidentským volbám, přímým volbám a hodit tam čistý papír ať jde, není to, není to nic proti ničemu ale je to v podstatě opravdu, je to v podstatě opravdu naprosto zbytečné. Jestliže nechci jít k volbám, no, tak tam nejdu a nemusím tam házet prázdný papír. Takhle to, tak, je. Tak já tady vemu ještě jednu sms A teď už te telefonu nevemu, protože už je hodně hodin. Vemu SMS-ku a dáme si potom sestávku. Tak, dobře, pane Kapale. Zrovna dnes jsem mluvila o volbě prezidenta s mojí maminkou a bratrem, že budu volit přesně tak, jak říkáte. Ruka by mi upadla, kdybych dala hlas Babišovi nebo těm ostatním. Přeji krásný zbytek svátečního dne a přeji hlavně zdravý a šťastný nový rok 2023. Myslím na vás a pány Skálu a Šifrína a držím pěstí ve vašem boji. Eva Sedláčková, Karlovy Paní Sedláčková, já vám děkuji za, to, za ty pěstí, protože budeme to potřebovat, skutečně to budeme potřebovat, protože tenhle ten režim pana, pana Rakušana, který tady zavedl teror podobný protektorátnímu gestapáckému teroru, tak něco podobného tady zavedl, tak tomu nejde vůbec o žádnou pravdu, tomu jde Opravdu o to zničit každej, každého, kdo má trošku jiný názor. Takže díky moc. A opravdu já jsem taky přesvědčený o tom, že změnil jsem názor, nebudu dávat hlas nikomu, kdo je v Aspen Institutu a Babiš je členem Aspen Institutu taky. Takže my si teď, vážení přátelé, dáme čtvrthodinky přestávku a za čtvrt hodinky se budu těšit opět na vaše připomínky, SMSky, telefonáty a prosím vás, neskákejte mi do řeči, já to opravdu nemám rád, já to taky nedělám. Tak je, po přestávce, já jsem zase tady a jdeme hned na další SMSky, kterých se tady urodilo teď v poslední době, takže jdeme hned První dobrý večer, pane Kapole. Pan Bašta má podporu i trikolory, což je dobré. Hodně sil do dalších roků přeje Michal 62. Tak děkuju, pane Michale, protože to asi budeme potřebovat, tu podporu. A ano, pan Bašta je kandidátem i trikolory, a nejenom trikolory, ale i dalších menších stran, které se, třeba svobodných, které tyto strany se spojily. Se z SPD. Tak já teď mám telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jana z Nejdku. Pane Kaple, já bych vám chtěla popřát hodně zdraví, štěstí a vaší rodině do nového roku a hlavně mír. A teď bych chtěla říct k té paní, co volala, že by si měla uvědomit, že má v rukou nesmírnou zodpovědnost Každý se chceme zbavit, nebo více jak po 50% lidí se chce zbavit této vlády, vlasti zrádné vlády. A pan Bašta vyhlásil, že pokud se stane prezidentem, takže odvolá tuto vládu. Takže paní by neměla zahazovat tu příležitost a v tom prvním kole zvednout zadek a jít to hodit panu Baštovi v zájmu celého národa. Nejde jenom o to je všechno. Děkuji, co jsem Dě, říct. Děkuji za, za jasná, jasná a jasná a pravdivá slova. Já už jsem to taky říkal, paní Jano, že Jaroslav Bašta to jasně řekl a podle je takový úzus, že to, co se řekne veřejně, tak je možno považovat za veřejný slib. A on to řekl v televizi, takže pokud by byl zvolen, tak já jsem přesvědčen, jak já ho znám, že tento slib by opravdu Jaroslav Bašta splnil. Ano, já si to myslím taky. Na rozdíl od pana Zemana, pan Bašta je pevný člověk a naopak to stáří, on už nemá o co přijít. On může přijít akorát o svojí čest, a on je, já ho odhaduju na velmi čestného člověka. Naproti tomu Zemana. Zeman je hadr, ano, tam vítr, tam plášť a e, svým způsobem máme při vší smule štěstí, že tam máme ještě toho pana Baštu. Takže Všichni tak. voliči, kdo posloucháte toto rádio, ne, ne, nedumejte, prostě zvedněte zadky a běžte volit pana Baštu. Já vám děkuji. Přeju hezký večer. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Eh, ano, je to tak, pan Bašta to jasně řekl a já eh, mu věřím, že by to udělal, protože zatím vždycky splnil to, co dělal, nebo to, co sliboval. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapal. Myslíte, až to praskne, že budou vlasti zráci skládat účty za vakcíny proti covidu? Fléger, Kubek, Hořejší, Primula, no zkrátka všichni, včetně médií. Já o tom pochybuji, díky. <kly> Pozdraví vás, věrný posluchači Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Víte, pane Jiří, ono to je dost složité. Vždycky, když se někdo, někdo se něčím podobným proviní, jako se provinili títo tí s, tím, s tím covidem, tak by muselo přijít něco takového, jako byl norimberský proces. Něco mezinárodního, velkého. Protože pokud se toto nestane, tak se to vždycky zamete pod koberec a nic se těm vynikům nestane. A to je přesně to, co si vůbec neuvědomují lidi, kteří hledají vši na SPD a, a já je nemůžu volit, protože a tamhle to a tamhle to. Uvědomte si jednu věc, vážení všichni. SPD dlouhodobě od samého počátku prosazuje trestní zodpovědnost volených zástupců lidí a jejich odvolatelnost. A pokud toto má ve svém programu partaj, tak bychom jim měli dát příležitost, aby to mohla vyplnit, aby to mohla naplnit, protože si představte, že ty, třeba ten premiér Fiala slivoval před volbama úplně opačný věci, než dělá. No ten by si zasloužil, aby ho lidi odvolali. A právě proto se to tě pěti a podobným těm, ale to se nelíbilo i sociálním demokratům a nikomu, tak proto se jim to nelíbí, právě protože mají strach o ty svá koryta. No a tohle to všechno, jak hmotná, tak trestní odpovědnost politiku by tady měla být. Jo, takže, tak tady se mi snaží. Takže já se osobně domnívám, pane, pane Šmahele, že, eh, že tato vláda jednou bude muset skončit, protože jinak nás zničí totálně ale pochybuji o tom, že by někdo byl volán soudně, z odpovědnosti. O tom pochybuji. To budou, to budou, volat nás, kteří se tady bavíme jenom třeba o Katyni. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, večer pan, pane Kapale, já i paní Irena volá vám. Hlavně přeju krásné svátky a zdravíčku, abyste se uzdravil. Hlavně si dávejte hodně česnek, ten pomáhá, fakt. Ten spálí až zázvor. A potom, Pozdravu paní Janičku a děkuji moc krát, že říkala, volím taky pana Baštu. A pak vás to musí napadnout, ta paní to myslela nějakým účelem, proto to vykládá, je to tak? Asi ano. ano. Že nejde volit. To je hmm. účel. Když si nejdu volit, tak si to řeknu v kuchyni a nebudu to roztrubovat. Ona si asi říká, ty lidi na se nechají nachytat. Hlavně, že v té Ostravě měla budku, aby tam odrazovala lidi, tak řekli, tam k nám nepatří tady, když máme tady, tady tuhle manifestaci, tak oni, oni prostě to odrazují, proto to vykládá, proto to mluví. Lidé, nenechte se nachytat, volte rozumem a nenechte si vymývat mozky, že vám někdo něco řekne, tak poslušně jdete dělat tohle, to spíš ubližujete sobě. Volíme pana Baštu a děkuji paní Janičce, že vlastně takhle taky řekla. Tak zatím a hlavně zdravičko mějte, ano? Děkujem se snažte vyléčit. Snažím, dobrou Snažím. Noc, dobrou noc, je to, je to v podstatě pravda. Uvědomte si ještě jednu věc, vážení přátelé. To, že se ignoruje Jaroslav Bašta, tak to je ze dvou důvodů. Za prvé je to kandidát SPD a SPD se ignoruje a za druhé mají z něj strach, protože to je na rozdíl od všech ostatních figurek Aspenu a figurek Sereše, tak je to jediný kandidát, který se nenechá podplatit tím, těma těma fondama a já nevím, serešeme a aspeneme. On už to prokázal ve svém životě. On kdyby, kdyby byl člověkem, který nebude stát na svém, tak by neseděl za komunistu ve vězení. On by se měl jako prase v žitě se svými vědomostmi. Ale ne, on hájil pravdu a radši si šel sednout. A proto si ho nesmírně vážím a nemám vůbec žádné obavy o tom, že by, že by, těch pět let nevydržel, protože on na tom je mentálně velice dobře, velice dobře a fyzicky na tom taky není špatně, teďka zhubnul navíc, což je jenom k jeho prospěchu a já jsem přesvědčený o tom, že to by to byla nejlepší volba, kterou bychom vůbec mohli Eh, mohli tady mít. Tak, eh, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapal. Tady Mirek Kravlík z Vysočiny. Dobrý večer. já teď přeju vám hodně zdraví. Děkuji celýmu rádu, co pro nás děláte. A jinak vám nejdu. Volíme celá rodina panabaštů. Tak chceme být tak, jak Aby děti byly mír a si do deset do války. Ano, ano, ano. Děkuji vám za vaši práci, kterou pro nás války. A věřím, že to dobře dopadne. Já taky tomu věřím a přeju já i vám eh, krásný zbytek Vánoc a hodně zdravíčka eh, do nového roku. Děkuji. Vám taky. Vám taky a všem. Děkujeme. Naschledanou. Ano, je to... Já tak říkám, budu volit pana Jaja já, já Salvaštu taky. A 4. ledna jsme domluveni, že u mě opět vystoupí v rádiu. Tak se podíváme na další sms -ku. Dobrý večer všem posluchačům. Taky souhlasím s paní Janou. Když se nedostane pan Bašta do druhého kola, volit nejdu. Dotaz. Mám, co říkáte na, mám dotaz. Co říkáte na podle pana prezidenta? Hodně štěstí a zdraví do nového roku Milena z Jižních Čech paní Milino, já se vám musím přiznat, že já jsem Brejev, prezidenta Miloše Zemena záměrně neposlouchal. Záměrně. Já jsem mu totiž velice věřil, já jsem ho podporoval nejenom posledních dvou volbách přímých prezidentských, to také, ale i předtím, od 90. roku, kdy jsem s ním byl ve styku, tak jsem ho podporoval a vážil jsem si ho za, je, za jeho v podstatě neměných pozic. On si něco, něco myslel a nebál se to říkat a bojoval za to. Ale to, co udělal teďka za poslední půl druhého roku, dva roky, tak to už není Miloš Zeman takové, jakého jsme si vážil. A proto jsem už ho nechtěl poslouchat, protože jsem tušil, že tam bude opět eh, hovořit v duchu, v duchu. Serešovsk, serešovské doktríny a v duchu protiruské doktríny. Ono mu to není nic platné, protože hned ten odpoledne ho znectili na, na mainstreamu, že teďka sice hovoří proti Rusku, ale celý život, že byl proruský agent a já nevím co ještě. Tady aspoň vidíte, že když se snaží někomu zavděčit, on si snaží. Zeman si půl druhého roku snaží koupit beztrestnost pro své spolupracovníky. Je naivní, jak je starý, tak je naivní, protože mu to nepomůže. Stejně je nenáviděný a stejně bude na nenáviděný. Jenom si u slušných lidí zkazil renomé. Takže já jsem opravdu, opravdu jsem uh, jeho projev záměrně neposlouchal. Tak jdeme dál. Jinak paní Mileně přeju také hodně zdravíčka, hlavně zdravíčka do nového roku, protože pokud to zdraví nebude, tak není nic. Takže vám další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Honzo, z či nemůžu. Ano, můžete. Děkuji. já nevím, já jsem, já to neposlouchám teda, ale vím, že máte pořad, že máte pořad a jenom Nevím, jestli jste tam mluvil nebo nemluvil o panu Baštovi, občas to tam probíráte. Ne. Takhle. Já si dostanu celkem dost mezi lidi. A tak jsem se tak nějak poptával, jako koho budou volit jako prezidenta. A zatím se mi nepodařilo narazit na nikoho, kdo by mi řekl, že bude volit Bašt. A mezi, mezi těma lidma jsou i tři členové SPD. A ani ty členové SPD hovorit nebudou. Já taky ne. Já si myslím, že můj názor je, můj osobní názor je, že by to byl Zeman od začátku funkčního období. Jo? No, já si to nemyslím, ale nicméně máte na svůj nárok, na svůj názor nárok. No, ne, to, to není takhle. Já jsem volil, jestli můžu. Já jsem volil uh, už v roce 2013 uh, o Kamuru v Úsli. Od té doby jsem volil SPD, nikoho jiného, ve všech volbách, kde jako kandidovali ale prostě, prostě pan Bašta je pro mě nevolitelný, absolutně nevolitelný člověk. Proč? Nejde, ne, ne, no, nejde o věk, jako to, toto, ale, ale prostě je to člověk, který dokáže hlasovat proti zájmům České republiky, proti Čem? míru, Čem? přijetí Finská a Švédska do NATO, jo, a vymlouvá se na to, že vymlouvá se na hlasování poslanců v Bundestagu, který hlasovali proti vstupu České republiky do NATO kvůli slibu, který dostal Gorbačov, jo, tak to je jako prostě pro mě, pan Bašta. Hey, je, je, máte na to právo. Já, já mohu říct jenom jednu věc. Hlasování SPD bylo naprosto marginální, protože tam měli jenom 18 poslanců ten zbytek, ta koalice má 108 poslanců a pohodlně si to prohlasovali. Nehledě na to, že právě protože Jaroslav Bašta je diplomat, bývalý diplomat a má styky, diplomatické styky i nadále, tak moc dobře věděl, že Švédsko a Finsko do NATO zatím nevstoupí, protože nedostanou doporučení dvou dalších států, s jejichž diplomaty pan Bašta je ve spojení. To vím osobně od něho a on to nikdy neprezentoval, ale takže to hlasování, které vás tak nazvedlo, tak bylo naprosto, to ale naprosto zbytečné. To, nej, to, nejsem, to nejsem sám, to nejsem sám, ano, to hlasování bylo, bylo naprosto zbytečné a pokud by, nejen pan Bašta, tam jde u další, u další poslance SPD, pokud by... Pokud by ne, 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 pan Bašta byl jediný, kdo hlasoval pro přijetí. Pro No, výborně. A dál si se tam zdržovali. Jo? Pokud by to byli vlastenci, aby to ukázali, že jsou vlastenci, budou hlasovat proti, protože přesně, jak říkáte, je to marginální, pouhý 20 poslanců. Tak já vám řeknu ještě jednu věc, jestli dovolíte, já vám skočím do řeči, to tady ano. slyším už tři čtvrtě roku, protože tohleto hlasování už je snad tři čtvrtě roku staré. Um, Uvědomujete si já, jednu já, věc, věc, že SPD nejsou aktivisté, ale politická strana. Oni se nemohou chovat tak, jako se chovají aktivista, jako by se choval třeba vy. Oni musí dělat politickou práci. A jestliže tam mají informace o tom, a beřejné informace o tom, že jak paní Pekarová, tak paní Richtrová a další, piráti i topáci, usilují o to, aby nejvyšší správní soud zbavil. SPD jako extremistické strany e, fun funkčnosti, podobně jako se to stalo v roce 2009 e, dělnické straně, tak potom by mohli klidně hlasovat všichni proti a byli by extremisti a přišli by o své mandáty. Protože jestliže se někdo zdrží hlasování, tak nepodporuje daný návrh. Ale není to tak explicitně eh, provokativní. Já osobně toto vysvětlení beru, protože jsem slyšel na vlastní uši vyjádření paní Pekarové už po volbách v roce 2021, že je potřeba zlikvidovat opozici, kterou dneska ve sněmovně představuje pouze eh, marginálních 20 poslanců SPD. A Oni by jim podle vás tím, že by hlasovali úplně zbytečně proti, dávali do ruky velikou zbraň. To by udělal jenom lupák. SPD nejsou lupáci. A ti, kdo si tohleto myslí, tak se chovají nikoliv jako politikové, ale jako aktivisti. A to je veliký rozdíl. Aktivista, ten není politik. Toho nemá, ten si může říkat, co chce v podstatě. Politici nemohou protože by na to mohli dojet v současné době. Podívejte se na mě. Já jsem tady udělal v roce 20 pořad naprosto, naprosto normální pořad o Katyni a hrozej mi tři tohle roky vězení. Tohle, tohle, to, tohle to vím, pane a teď si vemte, tohle. že ty SPD jsou pod daleko větším tlakem a hledají na ně sebe menší, sebe menší příčinu, jak by je mohli zakázat. No, dobře, dobře, výborně. Já si můj názor na tohle, jenom, jenom řeknu svůj názor a přestanu zrývat. Můj názor na tohle je ten, že by zákazem SPD si ničemu, ničemu nepomohli, protože SPD je parlamentní strana a mandát, mandáty se nevztahují na stranu, ale na poslance. A ty to není pravda. To je, berety, berety, a to nemáte, to není pravda. Nyní to není pravda. Pokud ta strana je soudně zakázaná, ztrácí se mandát. Je to tak. dělnickou stranu tenkrát zakázali, to nebyla parlamentní strana. Ale tady to vůbec se nejedná, jestli je to parlamentní strana nebo není parlamentní strana. Jakmile nějaká strana s roz, rozhodnutím z Nejvyššího soudu byla zakázaná, zákonitě zaniká mandát takže by přišli o 20 mandátů. Bez diskuze takhle zní zákon. Dobře, to je to váš názor. To není můj názor, prosím vás, tohle to je zákon. To je legislativa. Tak jdeme dál. Já se jenom nestačím divit, kolik lidí, kolik lidí se neustále obrací na to zbytečné hlasování. Oni nechápou ti lidé, že to byla v podstatě připravená past na to SPD. Je to, je to, je to neskutečné. Tak mu další telefonát. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, Jiří Stůj, Žilina. Zdravím. Já vás zdravím, pane Stůj. Zdravím svobodné rádio, přeju krásné svátky. Přeju vám zdraví, štěstí, ať se daří. Děkujeme A... vám taky. Moc děkuju, ještě než se dostanu k mému názoru, když se tam probírá dneska e, bašta a prezidentství, tak než se k tomu dostanu, to bych chtěl moc poděkovat za pořady, který děláte. E, mluvený slovo e, teď od Rudolfa Luskače e, předtím u Meresiovi. Moc hezký, jako moc se to poslouchá a je to takový vytržení z té hektické doby. Tak za to moc děkuju, že i takovýhle pořady jsou na svobodném rádiu a lidi se můžou odreagovat a dostat se na jiné myšlenky. A co se, týká, co se týká bašty, tak já bych připomněl ještě jednu věc. Nezapomněl bych na to, když tady byl ministr zahraničních věcí nebo ministr, dokonce ministr obrany USA a Černochová s ním měla interview a tam zmínila, že už jsou domluveni, že určitě prezident nebude dělat problémy v případě nějaký blížší dohody, kterou bychom se Spojenými státy měli uzavírat. Takže tady ty volby jsou nejenom o tom, jak dál budeme podlejzat Bruselu, ale taky, jestli skončíme skutečně jako Slovensko ano. s oficiálníma základnama Spojených států na našem území, tak jenom, aby si to Lidé uvědomili, že prostě, že teď ona, myslím si, že je taky fascinová, takže yeah. ta celá jejich parta asi už je nějakým způsobem dohodnutá, že tomu bránit nebudou. A jestliže je tam bašta a jestliže je někdo jediný, no tak hod už jako, ať můžu mít nějaký výhrady nebo něco, ale furt ty výhrady nedosahují toho, že by zrovna pan Bašta jim kejvnul na základny a tuším, že byl nikde rozhovor, ale nejsem si jist, že by rozhodně tady to jako nepřipustil, tak aby i toto bylo zváženo, až lidé budou přemýšlet, koho volit, nevolit, tak... Ano, ano. As, aspen jako takový asi rozhodnout, že nějakým způsobem američanům půjdou na ruku, jde o to, jak moc si to necháme líbit. Přesně tak a ještě navíc jednu věc, pane Stůj. Já už jsem o tom mluvil před pěti lety, když byla druhá volba prezidenta Zemana. Pokud by tam byly malé rozdíly hlasů, tak se to dá zmanipulovat. Pokud jsou tam veliký rozdíly, tak u nás se to nedá tak zmanipulovat, jako se to dalo udělat ve Spojených státech. Tady přece jenom to ještě nemení, není tak propracovaný ten systém manipulace. Takže jestliže by někde byl malý rozdíl ve hlasech. Tak tam se klidně, viděli jsme to na těch sněmovních volbách. Deset minut před koncem, 4. hodinky před koncem voleb, ještě bylo ano, první. A za 10 minut o nějakou desetinu procenta je přeskočilo to hnutí spolu. No, nebo ta koalice spolu ODS. -ka. Protože tam se ty hlasy daly zmanipulovat těch, ale. Aby se zmanipulovalo všechny hlasy, veliké množství hlasů, to je, to je daleko těžší, daleko obtížnější. A proto tvrdím jednu věc. Všichni ti, kteří si vymýšlí z jakéhokoliv důvodu, že nebudou volit Baštu, tak si neuvědomují, že volí v podstatě kýmkoliv jiným Aspen Institut. V podstatě je to tak. Tam hmm. uh, ještě je tam jedna věc, a to, že teď pan Bašte je skutečně jediný jako vlastenecký tam ano, je, ano. tím, jak vypadá pan skála a v vozovkách i paní Žvitásková, tak uh, tam uh, už vlastně zbyl jenom jeden. A tím, že je jeden, tak je jasný, že jako ty lidi už nemusí váhat, takže skutečně mohu sbírat ty body do druhého kola. Já si nedělám iluze, že by to neskusili zmanipulovat, takže oni tam tu manipulaci zkusí určitě. A za sebe říkám, že pokud ve druhém kole nebude pan Bašta, tak já volit nepůjdu, protože když to třeba srovnám s tím, jak se ohání, že mám mandát dvou milionů lidí, no tak furt je lepší, když se ohání, že má mandát 300 tisíc lidí hmm. a dvou milionů lidí je to rozdíl. Takže tam i ta síla potom toho mandátu prezidentského není taková, když vidí, že prostě jako tu podporu toho lidu nemá, když bude 6% účast a bude mít z toho 5%, tak takové jako prezident přece jenom nebude mít takový slovo, jako měl teďka Zeman, který teda teďka zklamal na plný čáře, hmm. ale při těch volbách to bylo taky o ničem jiném. No. Ano, máte naprostou pravdu. Pane Stojí, máte naprostou pravdu. Já jsem původně si myslel, že budu volit menší zlo. Ne. Ne, změnil jsem názor, protože nejsem dogmatik a já jsem stoprocentně přesvědčený i z tohoto důvodu, že pokud by Jaroslav Bašta se do druhého kola nedostal, a já jsem přesvědčený, že se tam dostane, tak nemá smysl volit nějakého aspeňáka. Protože ano. Od paní Nerudové přes Pavla až po Babiše všechno to je, všechno to je, jsou to lokajové, sereše. Každý, a... oni oni každý udělají prostě to, co jim je přikázané, ano, každý ano. trošku jiným způsobem, ale de facto to splní. Takže tam akorát Babiš okolo toho bude mít víc jakoby řečiček, ale ano. ve finále na to kejvne taky. Takže Jasně, tak. Tam si člověk nepomůže. Ne, nepomůže. Tak budeme držet palce. Budeme, budeme držet, držet palce a do nového ale... roku hlavně zdraví a i to štěstí, ať nám přeje. Ano, hlavně, štěstí. Rádiu. hlavně štěstí. Děkujeme moc vám taky, pane Stuj. Krásné svátky ještě jednou a díky za vaše, vaší práci a vysílání. Mějte se díky stry. za zavolání. Dobrou. Naschledanou. Tak vážení přátelé, já vám další SMS. Pane Radimirem mám sezy v očích. Děkuji vám moc za vaše poděkování. Opravdu mě to dojalo. Je to politický proces se záměrem vás zničit a zároveň posloužit jako ostašující případ. A já vám slibuji, že nepřestanu bojovat, dokud nepřestanou oni. Moc vás zdravím a přeji brzké uzdravení. Jste bojovník, že vůbec dnes vysíláte. Mějte se moc krásně, Katarína Benke. Paní Kataríno, já vám a panu Mirkovi Suchopárovi děkuju. Já jsem měl slzy v očích, když jsem viděl to video, které jste mi poslali, jak jste tam procházeli tím hradními nádvořími a hledali tam tu kancelář prezidentskou. A byl jsem velice, velice dojat vaší snahou nám pomoci. A, takže já jenom doufám, že po tom novém roce to někdy vyjde a a někdy si sejdeme na kafe a popovídáme si. Jinak děkuji vám, Mirku Suchopárovi, protože vás dvou, to je zásluha, že se ty, ty petice a se sbírají. Tak půjdeme na další, na další SMS. -ku. Takže ještě jednou paní Kataríně moc a moc děkuji a já se ještě do konce roku určitě vozu telefonicky, takže budu popřát potom už soukrom. Pane Vladimírem, jo, tak to, co mi četl, jdeme dál. Dobrý večer, přeji hlavně hodně zdraví celému rádiu a úspěšný boj v soudním politickém procesu. Pane Kapole, nezapomínejte na čistý vitamin C, kyselinu a skorbovou a vitamin D3, Marek od Pardubek, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit. Ten, ten, D3 si ten myslně dává, takže a tam ty, ty, ty vitamin C, tu kyselinu a skorbovou ne, nepoužívám, ale používám, používám vitamin C v jiném, v jiném formě. Ale je to v podstatě ten virus RS, aspoň tak mi to říkají doktoři, tak je to pěkný svinstvo, protože mě to drží 14 dnů a nechce se mě to pustit. No, ale už je to teda tak natolik dobré, že aspoň můžu, aspoň můžu už vysílat. To jsem dřív vůbec nemohl. Tak a co jsem se ještě dozvěděl dneska, jsme měli návštěvu a od člověka, který se hodně pohybuje mezi lidmi a říkal, že co, ohromná spousta lidí teďka je nemocná tom všelijakou jakou videozou. A pokud si čtete na těch sociálních sítích, tak tam se to píše taky, že kde kdo dneska dneska má rodí. No takže nás to postihlo celou rodinu. Tak jdeme na další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapalé, poslouchám vás pravidelně. I když někdy se záznamu, souhlasím, že pan Bašta je jediný volitelný kandidát a mám hrůzu z toho, co na nás chystá tato vlasti zrádná hrůzovláda. Lidé jsou zaslepení a neužívají selský rozum. Bůh nás chrání. Přeji vám i celému rádiu hodně úspěchů, pevné zdraví do nového roku a řadu vašich vynikajících pořadů, co otvírají oči. V reakci na volající paní raději staré, moudré a vlastenecké politiky, než mladé, hloupé a zaprodané, zaprodané slintáky, třepající se na korita. Ať vám dopadne dobře onen politický proces a držte se zdravím vás Blanka T. z Brna. Paní Branko, velmi krásně řečeno. Víte, já si musím vzpomenout na jednu věc. Když bylo po válce v Německu, tak oni tam hledali některého politika, který si nezadal s NSDAP a zároveň měl zkušenosti s politikou, a tak museli hledat kompromis. A našli tam politika, který se jmenoval Konrad Adenauer. A tehdy, když ho američané měli ustanovit, protože dodnes se ustanovuje kancléř spojenými státy, oni musí nejdřív dostat souhlas, jestli vůbec ho mohou zvolit. Tak tehdy ti američtí vojáci, kteří to tam rozhodovali v tom Německu, tvrdili, no to přeci není možný, aby takhle starý, přes 80 let starý člověk zvládl funkci kancléře. Konrad Adenauer tam byl dvě volební období a patřil k těm, kteří pozvedli Německo z ruin poválečných do velmi rychlé prosperity. On byl prvním a on třeba navíc dostal Německo do NATO. A potom tam přišel další, ten už byl mladší, a to byl Erhard, který je Německo zvedl ekonomicky. Ale Konrad Adenauer, tam byl do 92 let a myslel mu to tak, že strčil do kapsy mnohem mladší politiky. Takže já jsem přesvědčený o jedné věci. Z mé pozice, já už osobně bych ve svých letech, když jsem stejně starý jako Gerda Bašta, tak já už bych do toho nešel, do politiky. Na druhou stranu dělám něco podobného, dělám rádio a dělám ho pořád. Ale on ožil. Jarda Bašta ožil. Tím, že se vrátil do té vysoké politiky, tak on ožil. Předtím byl spisovatelem, byl v podstatě v důchodu. Kdybyste ho viděli, jak ožil, ten je plný energie. A jenom taková malá připomínka. Když se dělali ty obstrukce, SPD, jak dělalo ty obstrukce, a běrali tam 50 hodin, nebo 48 hodin, nebo jak dlouho tam nespali, tak říkal Tomi Kamora, že jediný ze všech poslanců SPD, který vydržel v té poslanecké sněmovně celou tu dobu a nespat, ani se nevyspat, byl právě Jaroslav Bašta. Druhým byl Tomio Kamura. Oni dva tam byli bez spánku ten den, noc a den. A tak se právě to tehdy divil, že ti mladší poslanci a mladí poslanci si museli jít lehnout, a Jarda Bašta a Tomio to tam vydrželi bez spaní, úplně byli v pořádku. A také po Tomiovi byl Jaroslav Bašta jeden z nejvíce hovořících poslanců SPD, aby tam ty obstrukce mohli provádět. Tak to jenom, to jenom na, na eh, vysvětlení toho, že ten věk zase není až tak vysoký. A navíc, na rozdíl od Miloše Zemana, Jaroslav Bašta žije mnohem zdravějším způsobem života. Jaroslav Bašta nepije, nekouří. Hodně chodí, protože mu to dělá ty, ten koníček a práce, ta archeologie. Takže je na tom zdravotně mnohem, ale mnohem lépe, než byl kdy Miloš Zeman. Takže tak to, tak to je. Tak podíváme se na další, na další SMS-ku. <kly> Hezký večer, pane Kapale, přeji hodně zdraví a štěstí do nového roku. Chtěla bych kázat paní, co nepůjde volit, že i kdyby neměl pan Bašta dokončit mandát, je důležité, že nás na rozdíl od všech dalších kandidátů zaprodaných v Bruselu a USA zachrání před válkou. Paní je příliš krátkozraká a dává na nějaký svůj subjektivní dojem. Jana Spardovic. Víte, paní Jano Pardubic, máte pravdu, a já bych jenom k tomu vašemu připomínce dodal, že přesně toto razí mainstream. Přesně toto, v tomto smyslu, se prezentuje pětikolka, která se bašty strašně bojí a tak furt poukazují na to, že je starý a že už, že už, že už je za Zenitem a já nevím, co ještě. Ale. Oni se toho právě proto, že vědí, jaký je a vidí to. Ta pětikulka to vidí v té sněmovně. Tak proto to říkají. Proto ti lidi, ty, ty lidi chtějí takhle infikovat. A jak vidíte, tak se jim to daří. Tak se jim to daří. Tak. No a jdeme na další, na další SMS. Dobrý den, pan Kapole. Ty teorie o SPD, které říkala ta paní, už jsem taky slyšela že je to řízená opozice, že jim jejich procenta stačí, protože mají své jisté a vládnout by stejně nezvládli, dokonce, že se bojí být ve vládě, protože na to nemají. Tak na to se veštutek zeptám pana Okamury. Je vidět, že někteří lidé nikdy neslyšeli pana Baštu mluvit. Oni vidí jen jeho pomalou řeč, ale nevidí její obsah, což je bohužel jejich hloupost, píše Hanka z Prahy 11. Ano, máte naprostou pravdu, paní Hanko. Jarda Bašta je nesmírně moudrý člověk. Skvělý spisovatel, historik, archeolog, ale především je to člověk, který, když vám něco slíbí, tak to taky splní za všech okolností. A nebojí se. On je schopen. Ve svých názorech jít proti všem, klidně půjde proti všem. A jestliže tady jasně řekl, že pokud by se stal prezidentem, takže využije toho práva prezidenta a odvolá tuto vládu, tak já mu to naprosto věřím. Natolik ho znám dobře, že vím, že by to skutečně udělal. A už jenom toto, protože ta odvolání té vlády je jediná šance. Jinak ta vláda se dnes, ta sama ne, nepadne, žádné demonstrace tomu nepomůžou, i kdyby to byly milionové demonstrace, ona na ně kašle. Tady nepomůže nic jiného než dvě věci. Buď, aby se opozice smluvila s některým z deseti, deseti poslanci vládní koalice a odvolali, dali nedůvěru vládě, ale muselo být deset, minimálně deset z té, z té, z té koalice což je nepravděpodobné, a nebo by musel být prezident, který by využil svého ústavního práva tuto prádu by rozpustil. A to nikdo jiný, kromě Jardy Bašty, neudělá. A já jsem přesně čen, že to Jaroslav Bašta, pokud se stane prezidentem, takže to udělá. A navíc ještě jednou řeknu. Byl by to první prezident, který by byl ochoten i ve své funkčním období vystupovat na svobodném rádiu takže bychom tady měli v živém pořadu i prezidenta republiky. Tak, k tomu telefonát ještě? Dobrý večer, slyšele se? Kukulíku telefonu, dobrý večer. Dobrý večer, můžete hovořit? Hele, já bych chtěl k tomu panu, panu Baštovi jenom jednu věc. Jo. Pan Bašta ukázal, že je skutečným demokratem, když nechal na Finsku, aby rozhodlo o sobě, kde chce být, jestli chce být v NATO, nebo nebude v NATO to i pan, u pana Kolera by to taky brzelo, že tohle to odsuzuje. je přeci na nich, to není, vy všichni tady bojujeme za to sebe určení. A teď bychom druhý stát, aby řídil nějaký jiný stát, to je přeci hloupý, ne? No jistě. A navíc ještě oni před tím hlasováním, jejich parlamenty už předtím rozhodli, že chtějí do toho na to stoupit. Jejich parlament, jak Švédska, tak Finska. Právě proto je to jenom na nich. Ano. A ne, aby tady nějaký lidi rozhodovali o druhých, tady si všichni hrají na vlastence a na demokraty, ale přitom se chovají úplně opačně. Vy máte naprosto pravdu, přesně tak. Já bych vůbec... Takže jediný, Jediný, kdo by mohl být, je opravdu pan Vašta. Tam nikdo jiný není. Všechno ostatní je zlo. Je to opravdu aspenský, brusenský zlo, který nás dostane jenom do toho elektronického koncentráku tady. No, takže A ten naprosto opravdu já s vámi souhlasím. Ano, je to tak. Takže hezký večer přeji všem a shlech. Na a díky. Tak, podíváme se na další sms -ku. Měním Vladimíre a celé svobodné rádio, bohužel hlasově už to nezvládnu kvůli nemoci. Už odpočítávám dny, pozdrav i všem posluchačům. Názory máme stejné, kež by nás bylo víc. I uzdravení přeju Soně a Martinovi píše náš kamarád Jozef Žižka. Pepo, jestli nás posloucháš, tak my jsme dneska měli návštěvu a zítra ti zavolám. Tak Vzmeme další SMS-ku, jenom se, co se tady objeví. Mi. Tady Bašta je skutečný demokrat. I přes svůj nesouhlas se vstupem Finska do NATO, ponechal zcela demokraticky toto právo na hlasování Finů. Jen oni mají právo o sobě rozhodovat. A to pan Bašta respektoval. Píše R. Kuklík. Takže ano je to to, co pan volal teďka, takže s tím jenom, jenom souhlasím. další sms tady máme. Dobrý večer, jasná volba. Vašta a basta, píše Josef Kolín. Tak nevím, se jmenuje Kolín nebo z Kolína, ale to je jedno, ale je to tak. Další SMS tady je. Dobrý večer, pane Kapale, jsem dlouholetý volíš SPD a samozřejmě budu volit pana Baštova a nikoho jiného. Hrozně bych si přál, aby byl zvolen prezidentem. Pokud by se tak stalo, musel by čelit stejnému nebo většímu hnusu, jakému byl vystaven Zeman s Babišem. Bylo by mi Bašt, pana Bašty hrozně líto. Vy ho dobře znáte. Jak by tomu hnusu dokázal čelit, je stále tak odolný vůči nenávistí režimu a médií jako dříve? Posílal jsem žádost o abolici a držím palce. Přeji všem v rádiu vše nejlepší v novém roce. S pozdravem vás a v polách z Vodňan. Pane Poláku, Jarda, máte pravdu, Jardu Baštu známe dlouho tady u nás, kamarádíme se spolu i s jeho manželkou a navštěvujeme se. A můžu vám říct, že Jarda Bašta je, on je to velmi moudrý člověk. On hovoří tak, jak hovoří, protože on velmi dobře a pečlivě zvažuje slova, která hovoří, proto hovoří pomalu. A na druhou stranu, je to člověk, který je pevný jak beran. On, když je o své pravdě přesvědčen, tak půjde třeba proti celému světu, ale neúhne ne ani opít. A věřím tomu, že on by tento tlak, který na něj by byl vyvíjen, by ustál právě z toho, že čím, on je totiž podobný jako já, my máme to do toho hodně, hodně podobného, čím víc totiž do nás bijou tím víc se zatvrdíme. Namísto, aby nás zastrašili, tak my se zatvrdíme a jdeme do toho, jdeme do toho o to tvrději. To tom je Jaroslav Bašta naprosto stejný jako já. Já jsem přesvědčen o tom, že by opravdu ten tlak ustál. Takže, pane Václavě, Poláku z Vodňan, skutečně jsem přesvědčen, že by to Jarda Bašta ustál. Tak. A mu poslední sms tohoto pořadu. E, dobrý večer, pane Kapale. Maria, teď se mi tady něco objevilo jiného. To, to, to jsem... Teď se mi to tady... Tak, e, dobrý večer, pane Kapale. Trend elit je znám. Snížení počtu obyvatel planety, jejich zotročení a naprostá technologická kontrola. Trnem v oku jsou těmto strukturám národní státy. Všechny následující volby budou rozhodování mezi svobodou a otroctvím. Přeji vše dobré do nového roku, píše Vojta. Ano, je to velmi známá teorie zlaté miliardy, kterou ty globalizátoři, ať už se jmenují Nový světový řád nebo nejvyšší bátý bankéřské rodiny, tak, které prosazují dlouhodobě. Součástí tohoto plánu zlaté miliardy byl i ten COVID, byla Ebola, a už to předtím zkoušeli se Sársem a s ptačí chřipkou, yeah. já nevím, s čím ještě. No a e, nic jiného, nežli depopulace země a zničení národních států e, je, není cílem právě těchto globalizátorů. Jejímž, v jejíž vůlí vznikla Evropská unie. Lidé si myslí, že Evropská unie tady vznikla jakoby protiklad Obchodní protiklad a eh, mocenský protiklad Spojeným státům. To je omyl. Evropská unie vznikla pouze proto, že to Evrop... Spojené státy a tyto spičky Nového světového řádu, že to povolili a nejenom povolili, že to prosadili a prosazovali právě proto, aby mohli pomocí Evropské unie zničit. Bohatou, hrdou, sebevědomou Evropou jako kontinent. A to je, vážení přátelé, ten důvod, proč vznikly Evropská unie, této podobě, která nám tady teďka vládne a která vznikla na základě Maastrichtské smlouvy, Lisabonské smlouvy a dalších, protože to, co tady bylo dříve, Evropské hospodářské společenství, tak to bylo ku prospěchu když to toto, co tady je, to má jeden jediný úkol. Totálně zničit Evropu, aby se v Evropě vyměnilo podle Kalergyho plánu obyvatelstvo, aby se tady zničila ekonomika a aby se z Evropy stala rozvojová chudá země s hloupým až stupidním obyvatelstvem. Toto je plán Evropské unie. Je to vidět z toho, jak se Vyvíjí školství, jak se vyvíjí všechno kolem, včetně toho jejich vražedného Green Dealu. Takže, vážení přátelé, to bylo v dnešním pořadu nad dopisy posluchačů všechno. Já se s vámi loučím a jenom připomínám, že zítra od 19 hodin se budeme bavit s panem vojenským analytikem Jaroslavem Števcem o nejdůležitějších vojenských akcích roku 2022. Ode mne to je všechno. Já se s vámi loučím a pustíme si na závěr písničku, že není všechno paráda tady na tom světě. No a zítra se těším na slyšenou. Ode mne to je všechno. Přeji dobrou noc.